Teda a dneska je to úplně první vánoční sketch nebo vánoční video pro tento rok. A já jsem vlastně natočila to, co jste tak jako mohli poznat z názvu. Nicméně jde o to, že si myslím, že každá generace vnímá Vánoce jinak. A já jsem to natočila z toho pohledu mladšího a staršího sourozence, neboli z pohledu mladšího dítěte nebo človíčka a z pohledu toho trochu staršího. Takže doufám, že to máte doma stejně a můžeme jít na to, bavte se. Dneska jsou Vánoce, dneska přijde Ježíšek! Ježiš, tak to ještě času. Ježíšek té. Mami, ale co když nás Ježíšek prostě nestihne? Já už ho radši budu vyhlížet. No, mami, kdy už bude večeře? Mami, a kdy už bude večeře? Za 5 minut je večeře. Už jo. Není pravda. Vždyť někde ten dárek prostě být musí. A mami, prosím tě, čistě náhodou, neviděla jsi někde takovej trochu jako středně velký červený dárek? Tak tohle já fakt dělat nebudu. Veru, víš, že když budeš odmlouvat, tak Ježíšek nepřijde a já budu fakt dost naštvaná. Jo, jasně. Veru, ale ty neuvidíš za tý prasátko. No tak to je to poslední, co mě trápí. Takhle. A stihneme Ježíška. Už pomalu dojdejte. Čup. To je takový velký řízek, no to je paráda, ale ještě se stejně přidám. Tak pořádně salátu, salátu celý den těšila. Já nikam spěchat nebudu, já si to vychutnám. To je to, co mám na Vánocích úplně nejradši. Bylo. Já nevím, to nic nebylo, já jsem nic neslyšela. Určitě to něco bylo. Já jsem fakt nic neslyšela, koukej, radši na Ježíška. Ty, proč jim to tak dlouho trvá, co já tady tý Ele budu říkat? Ach jo, tak sakra, tolik dárků není, aby jim to tak dlouho trvalo. Tohle je vše pro dnešní video, já doufám, že se vám líbilo a protože se nám rychle blíží štědrý den, což znamená, že bychom měli mít už pomalu všechny dárky, tak já tady mám pro dva z vás takovýhle repráček, který můžete vyhrát. Je to v různých barevných provedení, nicméně abyste o tom něco věděli, tak je to repráček od značky Chely. Je vlastně na bluetooth, takže bezdrátový,
je malý, je lehký, takže na cestování úplně ideální. A je to takovej vánoční dárek, který si myslím, že se bude hodit úplně každému, protože neznám nikoho, kdo by v téhle době neposlouchal muziku. No a mně se osobně líbí, jak je modře podsvícený, což jste mohli vidět ve videu. No a teďka k té soutěži. Vaším úkolem je, abyste lajknuli stránku na Facebooku Čeli podtržítko CZ, neboli CLLI podtržítko CZ. A tam najdete vlastně soutěžní příspěvek nebo status a pod něj dáte svůj nebo napíšete svůj odhad, kolik si myslíte, že se produktů Čeli prodalo za listopad 2016. A nezapomeňte k tomu svýmu komentáři přidat hashtag peckadeprák. No a kdybyste to nějak nepostřehli, tak všechno máte ještě popsaný v popisku videa, tak se tam mrkněte. No a já už vám držím palce, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, pokud ho ještě nemáte. No a my už se vidíme u dalšího videa, mějte se krásně, užijte Vánoce a pa pa!